Takže čau lidi, vítám vás u dnešního videa a dneska tu máme druhý týden olympijského updateu v Brookhavenu. Dneska tu nejsem sám, dneska jsou tady se mnou hosti. Představte se do videa. Čau, já jsem Diamondík. Čau, já jsem Mat. A dneska se tady podíváme na druhý týden updateu tady v Brookhavenu. My se rovnou tady odebereme na bobsled, takže ano, jdeme bobovat. Mete, pojď prosím tě taky. Ano, samozřejmě. A jedeme spolu. Pak bychom si to mohli dát ještě jednou. A potom se můžeme podívat ještě na ostatní věci, co v tomhle updateu přibyly. A nebo na to, co jsme v minulém videu vlastně si nestihli ukázat. Tak a rozhodně zanechte like a odběr, protože už v minulém videu jsem vám říkal, jak to pro mě hodně znamená. Jo, jinak už jsme tady hodněkrát bobovali, takže je tady trošku bobů. Já si myslím, že tohle bude prostě za chvilku jako úplně hrozný a těch bobů tady bude moc. Co si myslíte, kluci, vy? Jo, taky si to myslím, že to bude šílený, no. Jo, jinak teďka jsme se sladili, máme tady dresy, jo, je Česko, hokej. Hoši, pojďte. Jedem. No, já. Jako nějak nám to nejede, jako nic neříkám. No, Počkej, jo, haha! Sakry. Jo, Diamond. super. Diamond, díku, nebo jestli to vyslovuju správně, já prostě neumím to číst. Jo. Jedem. Hoši, jak si vám zatím... To je jako dobrý update, že to mají pěkně udělaný prostě. Jo, že jako hlavně Brookhaven si koupil na to i licenci, takže jako pozor. Hej hoši, já bych se šel podívat na ty teda rewardy. Co vy myslíte? Ok, určitě, můžeme. Jo, já to si jedu dolů, jo, na snowboardu. OK. Tak my bychom mohli Ok, taky ok. jít na, ne? Jo. Big Air. Jo, určitě. Jo, tak půjde. Dáme Big Air, yes. Ne, Já bych- snowboard, jedu. Ježiš, já jsem vyletěl z dráhy. Kamo, já jedu nahoru. Čau, Mato. Čau. No, já jsem tady jako mám soukromou sjezdovku. Na ty rewardy. Jo. A jako bruslení bych nechal potom. Yes. Takže já rovnou se podíváme, jaký jsou ty rewardy a já bych pak udělal ten house, na ten bych se podíval asi jako první. Takže já udělám barák, jo hoši? Yes, jasně. 19 dělám. A máme teda 19, takže se portněte a... Nebo Dáš mi přijďte. to? Dáš. Jo, dám ti Můžeme roommatea, abyste ji mohl samozřejmě měnit vlajky, ještě čekáme na meta. Jsem tady. Takže taky ti dám roommate a já bych se teda rovnou podíval, co tady máme za věci. Máme tady koupelnu, jo, prostě pro několik lidí. Takovou kuchyň, jídelnu, obývák, klasika, funkční televize. Jamajku. No, dobrý, no. Teď bych se podíval na horní patro, kde máme koupelnu. Tady, myslím, je mimochodem skrytá místnost se safem, hoši, to jste určitě nevěděli. To vědí. To prostě secret informace. Tady je jeden pokoj, tady jsou další 3 pokoje, jo, prostě úplně obyč. Takový dvoulůžkový pokoje. Ta místnost? Tady není, myslím, žádná skrytá místnost, ne? No, kromě té vlastně s tím safem. Jo, jinak tady jako, a to ani není taková velká, jako víš co. Takže to máme teda skrytou místnost. A já bych se podíval na to auto, na ty boby. Nebo boby. My tady máme vlastně sáně. A přidali nám i boby. Kde jsou ty boby? Tak to splníte už, jo? Tady málo kde. Máme boby. Jo. Tak si to trošku rozeberem, asi. Takže hoši, jako jedem. Já zde běhnu. No. Je to myslím pro nějak 4 lidi, nebo tak nějak. Jo, je to pro 4 lidi. Jo. Já
Předtím to bylo... Kde jsi ji vzal? Koho? Rolbu. Rolbu? Ta byla ve vánočním updateu. Aha. Okay. To už teďka nejde Takže získat. teď už nejde spavnout, okay. No ale teďka tohoto je úplně napr, takže já to radši zruším. A podíváme se na nějaký vánoční vozidla ještě tak zpětně. Na popičku? Co? Na rolbu? No na to taky jako. Můj syn, jak jsi malej. Ty jo, no jako je to takový jako A dívej, já zatím si dá bruslit, takže ty když pojedeš, takže já tady takhle můžu bruslit. Tak dej mu díku, jeď. A nebo je ještě takový vánoční house a na ten se taky můžeme někdy podívat a to je tady tenhle. To je taková prostě víc obyč. Jo, ale pořád je to pěkný. Jo, jako za 400 robuxů, ale jestli jako s hezkým domem, takže to zase jako to auto je takový jako, nevím, mně se jako to auto prostě nelíbí, ale A jde tam přidat ještě mašle vlastně na kapotu. Jo, Což jo, mně jo. přijde tak jako docela dobrý detail. Jo, tak je to vánoční auto, takže jako. No Jo, a to je by, to jako už jsme skoro u konce, protože jsme si tady fakt všechno už ukázali, jako. Takže jako Jo, já jo. bych to, jako já už bych to asi ukončil, co myslíte, hoši? Já bych se ještě na závěr projel lanovkou nahoru a sjel ještě jednou ten bobsled společně. OK, takže ještě vyjedeme lanovkou prostě a jestli chcete další videa tady s Metem a Diamondíkem, tak, tak dejte like, odběr, zaklikněte zvoneček, sdílejte kanál, prostě potřebujeme 100 odběratel. Hoši, pojďte dolů, tady dám tady dres. Ježíš. Tak jsem tady, hoši. No nic. A ještě pojďte jeden bobslít kam. To je na to. Tak už tady No, čekáme Meta. Zase si dresík, jo, tady. Mete, my už tady čekáme, jo, tak pojď. Já už jsem tady, ne? Jo, já ho mám taky, takže Diamond, díku, ty si ho potom dej Super. taky. Jo. Tak tady ladíme. Ať to ladí. Tak jo? Tak jdem. Jeden prostě final jízda videa. Jo. Hoši, pojďte se teleportnout. Máme medaile. A nebo pojďte lanovkou, pojďte teďka všichni oba dva prostě. Jasně, jdeme na to. Vemte si ještě zlatý medaile samozřejmě. Jo, protože jsme prostě všichni vítězové. Tak pojďte. Dělej, nastupuj. Dej mu díku, pojď vedle nás. No, tak jedem, tady je prostě final. Jo. It's a final countdown. Tak jedem, hoši, jaký máte pocity z videa? Pohodě. Jo, super, přijde mě to jako... Takže like, odběr, lidi, zvoneček, sdílejte. 50, jestli tady zhledáte 50 lajků, tak natočíme Stranger Things speciál. Ty, podle mě 50 lajků tady bude tak jako hodně dlouho, takže spíš Já 5. si myslím, že když... Takže já si 5 myslím, že lajků. Třeba 10 lajků, tak bychom zase mohli my 3 natočit nějaký společný video. No, jakože dal bych, jako když tady bude fakt 10 lajků, tak prostě bude nějaký mega speciál, co si napíšete do komentářů. Takže Jo, like, přesně tak. odběr pro více videí tady s klukama a já se s klukama loučím i s váma a zatím čus.